Vedle mě právě teď stojí Tomáš Vokáč, výkonný ředitel The Duke of Edinburgh International Award Czech Republic. Dobrý den. Dobrý den. Mohl byste nám krátce povyprávět o buddy programu Stand By Me? Tak v okamžiku, kdy začala ruská invaze na Ukrajinu, tak my jsme se rozhodli, že je třeba pomoci, protože bylo jasné, že bude spousta uprchlíků i mezi dětmi a mladými lidmi. My nejsme humanitární organizace, neumíme pracovat v terénu, ale umíme pracovat s dětmi v rámci škol, v rámci motivačních programů, v rámci DOFE programu, takže jsme se rozhodli, že připravíme tento buddy program, kdy vlastně český student a žák se stane badíkem, kamarádem, pomocníkem nějakému ukrajinskému studentu, ale nemusí to být jenom student z Ukrajiny, může to být kdokoliv, kdo se necítí ve škole, ve školním prostředí nebo v komunitě fajn, kdo se cítí znevýhodněný. Proč byl program zvolen právě buddy formou? Protože vy vlastně pořádáte spoustu akcí a soutěží pro mladé lidi, tak proč právě tohle byla ta myšlenka? Tak vychází to z principu toho našeho programu Mezinárodní ceny vévody z Edinburgu, kde jedna ze součástí je dobrovolnictví. Jeden z hlavních dopadů je pomoc jiným, pomoc společnosti, pomoc komunitě, ale nebo i spolužákům, kamarádům. Tak proto jsme postavili ten program vlastně na tom partnerství mezi mladými lidmi, na spolupráci a vlastně vzájemné porozumění jejich potřebám. Je ta samotná aktivita být český buddy ukrajinského studenta potom uznávaná v rámci ceny vévody z Edinburgu? V rámci ceny vévody z Edinburgu není uznávaná, ale může se pokračovat na vlastně dalším stupni, to znamená plnit samotný program DOFE, ale na druhou stranu bude uznávaná za dobrovolnickou aktivitu, takže jakýkoliv mladý člověk, který vstoupí do programu, jak si to bude moct uznat jako dobrovolnictví. Ostatně je to vlastně asi nejvýše, co může dobrovolnictví být, když pomáháte někomu dalšímu. Počítáte, že se časem do DOFE zapojí právě i adaptovaní ukrajinští studenti? Ano, počítáme s tím, že vlastně další pokračování buddy programu, který trvá zhruba 3 měsíce a kde je tedy důležitý i pedagog, který na celou tu aktivitu dohlíží a motivuje mladé lidi, aby opravdu se stali buddies, aby se stali kamarádi, tak potom následný krok je pokračovat v DOFE v Mezinárodní ceně vévody z Edinburgu. Dnes tady bylo zmíněno, že kromě podpory ukrajinských studentů má program do budoucna pomoct třeba i dalším znevýhodněným skupinám mladých studentů. Bude program ve stejné formě nebo bude nějak pozměněn, až se dostaneme do téhle další fáze? Uvidíme, ale měl by být ten program ve stejné formě pro všechny znevýhodněné mladé lidi, žáky, studenty po celé České republice. Je to něco nového, není to moc tradiční v rámci českého školství, i když fungují buddy programy především na mezinárodních školách nebo soukromých školách. Mnoho studentů zná buddy program z univerzit, ale myslíme si, že může být obrovsky prospěšný jak na základních školách, tak vlastně na středních školách. Tak uvidíme, jak se bude vyvíjet a samozřejmě budeme i metodiku podle toho upravovat. To byl Tomáš Vokáč, výkonný ředitel The Duke of Edinburgh International Award Czech Republic. Děkujeme za rozhovor. Díky moc.